Viktor Farkas, Tajné spolky a spiknutí. Zánik světa je v současné době snad již dohledu. Bezprostřední budoucnost ukáže, zda skutečně existují dlouhodobé plány na selektivní vystěhování obyvatelstva ze zanikající země, případně, jestli nastane světovláda pozemských elit. Které si vytvoří během globální občanské války a po ní. Důkazů o tom, že na tomto světě není všechno v pořádku, je mnoho. Falšování dějin, machinace směřující k přestavbě společnosti, zřejmě naplánované hospodářské krize a světové války, záměrně nastažená pas globalizace, uměle vyvolávané katastrofy a epidemie, Programy na redukci obyvatelstva to všechno jsou skutečnosti, o nich se více mlčí, než hovoří. Část třetí. Dokumentace budící pozdvižení. 20. června 1977 byl v rámci konzervativního televizního dokumentárního seriálu Science Report stanice Scraptor TV odvysílán dokument proslulého dodavatele exkluzivních příspěvků Chrise Clemence s titulkem Alternativa 3. Začíná prognózou celosvětové katastrofy, kdy komentátor Tim Brinton vážným hlasem vyslovuje nejprve větu na úvod. Ekologická rovnováha na naší zemi je mnohem křehčí, než jsme si mysleli. Stěžejním bodem a nejatraktivnějším okamžikem televizního dokumentu i později vydané knihy Alternativa 3 je údajně zaretušovaný, zakódovaný, a nakonec dekodovaný videosnímek tajného přistání NASA na Marsu již 22. května 1962, doprovázeného výkřikem Hurá, jsme na Marsu a máme vzduch. K tomu přistupuje ještě sporný dialog mezi domácí řídící stanicí a kosmonautem Neilem Armstrongem při slavném přistání Apollo 11 na měsíci. V knize o něm hovoří pracovník NASA Otto Binder. Konkrétně se zmiňuje o části rozhovoru mezi řídící stanicí a kosmonauty, která byla sice z oficiální záznamu odstraněna, ale radiomatéři ji údajně přesto částečně zachytili. Rozhodující dialog se měl odehrát v okamžiku, kdy se Neil Armstrong a Edwin Bus Aldrin nacházeli v určité vzdálenosti od modulu na povrchu měsíce. Podle Bindera vzal Armstrong Aldrina za zapaži a zvolal, co to bylo, co to k čertu bylo. To je všechno, co chci vědět. Potom prý rozhovor mezi zemí a měsícem, který zde uvádím Doplněný z jiných pramenů, to znamená v kompletnější podobě, než jí nabízí kniha Alternativa 3. Řídící stanice. Co je to? Rušivé zvuky. Řídící stanice volá Apollo 11. Apollo 11. Ty děti jsou obrovské, pane, enormní. Můj bože, nevěřili byste tomu. Našli jsme návštěvníky, jsou na měsíci, pozorují nás. Musí tady být už dlouho alespoň podle zařízení. Říkám vám, tady venku jsou jiná kosmická vozidla, seřazená u vzdálenějšího okraje kráteru. V této souvislosti však není řeč o mimozemšťanech, ale o technicky vyspělých kosmických vozidlech nebo lunárních zařízeních vlastní země USA a nebo Sovětského svazu. Jinými slovy se hovoří o předních strážích elitních kolonistů Alternativy 3 na Měsíci a marzu. Kdyby to bylo všechno, mohl by být poplach odvolán. Dokument Alternativa 3 totiž prý původně mínila anglická televize Anglia TV jako aprílový žertík roku 1977. Problémy v redakci však způsobily, že byl dokument vysílán až 20. června, takže se aprílový vtip nepodařil. Autory byli David Ambros a Christopher Mills, který měl zároveň i režii. Anglia TV údajně na program upozornila v tisku takto. Tým žurnalistů zkoumá vedle jiných témat také sucho roku 1976 změny v globální atmosféře, jakož i statisticky podchycený alarmující vzrůst počtu zmizelých osob. Jeden vědec z Cambridge a bývalý astronaut Bob Grodin, který žije po nervovém zhroucení v úkrytu, patří ke klíčovým bodům dokumentu, jejíž pospojováním vycházejí na jeho podivná odhalení o budoucnosti života na Zemi i jinde v slunečním systému. Téma pořadu může vypadat podivně, je však vědecky možné. Otázka zní, do jaké míry odráží pravdu. Když film skončil, objevilo se v titulcích na nápadné místě původně plánované datum vysílání první duben. Veřejná reakce byla ohromující. Více než 10 tisíc diváků během filmu telefonovalo do televize. Noviny se k němu rovněž vyslovovaly, i když převážně kriticky. Christopher Mills prý tenkrát prohlásil. Nevěřím, že jsme jednali nezodpovědně. Sice jsme film natočili jako dokument, ale na konci byla uvedena jména všech herců. Od fiktivního hovoru Dokument, prohlášený za fikci, vyšel v knižní podobě v roce 1978 s odkazem na film Anglia TV, tentokrát však jako literatura faktu. Aby příběh vyzněl ještě silněji, hovoří kniha i o dalších skutečnostech, například o známém mrzačení dobytka, spontánním sebeupálení, programech na řízení vědomí MK či nervovém zhroucení některých amerických astronautů. Na podepření uvedených fakt je zmínka i o koncepci vesmírných měst Island 3 profesora Springstownu Gerarda O'Neilla. Podobné skutečnosti bývají zmiňovány v různých materiálech jako důkazy spiknutí, ovšem z pravidla bez uvedení původu či jména autora. Zde je třeba vzpomenout ještě na jednoho tajného informátora, který byl kdysi do Alternativy 3 zasvěcen. Původně na projektu nadšeně spolupracoval, vzhledem k nutným hrůznostem se však obrátil proti a vystoupil z něj. Tři dny po televizním vysílání údajně informoval o spiknutí televizního reportéra Kolina Bensona, jenž pak z větší části prováděl rešerše pro knihu. Tento spolupracovník, jehož chceme z bezpečnostních důvodů pojmenovat pouze Trojan, dal prý k dispozici i záznamy o jednání politického výboru Alternativy tří konaných ve Washingtonu, Moskvě, Ženevě, ale i v exotickém prostředí, například v ponorce pod arktickým ledem. Jsou to tajné přepisy jednání, neuvádějí žádná jména, ale jen čísla řečníků. Šokovaný Benson navrhl, aby Scraptor TV uvedla rozšířený pořad o Alternativě 3, k tomu však nedošlo vzhledem k tlaku na televizní stanici, který měl vést až k prohlášení, že dokument je falzifikace. Nakonec dostal slovo vědec nazývaný nejprve ten starý muž a později, když byl vyautován, doktor Karl Gernstein. Ten dodal vysvětlení pro nejrůznější blížící se katastrofy a zřejmě byl i v jistém smyslu i kamenem úrazu pro Alternativu 3. Americký autor Jim Cade vyvozuje ve své podrobné knize Kausk Alternativě 3, Alternativa 3 důkazy, nekompromisní závěr, že televizní dokument i kniha jsou bezobsažné. Podle jeho názoru se od první minuty filmu, případně od první stránky knihy, argumentuje spletí reálných skutečností, hlavně katastrof, které nemají se spiknutím kolem alternativy 3 nic společného. A důkazy, v uvozovkách důkazy interviewů, přepisy projevů, dokumenty, citáty vědců, výpověďmi nejmenovaných svědků, které žádnými důkazy nejsou. k noční můry. Kajt se ve své knize zmiňuje o nedatované korespondenci spoluautora Leslieho Watkinse a jednoho amerického rešeršéra. Ten prý Watkinse kontaktoval potom, co ho redaktor z Penguin Books informoval, že kniha Alternativa 3 je fikce založená na skutečnostech. Jeden vodkyn snův dopis dotyčnému tazateli údajně obsahuje následující zarážející pasáže. Zástupce Penguin Books vám dal korektní popis Alternativy 3. Kniha vychází z fakt, díky nimiž se lze hlouběji ponořit do fikce. Na vaše konkrétní otázky odpovídám takto. Za prvé, neexistuje astronaut Grodin. Za druhé, neexistuje Scraptor TV ani reporter Benson. Za třetí, neexistuje doktor Gernstein. Za čtvrté, ano, jistý dokument Anglia TV v červnu 1977 vysílala po celé britské síti. Jmenoval se Alternativa 3, napsal ho David Ambrose a vyrobil Christopher Miles – Jehož jméno je ze smluvních důvodů uvedeno na obálce knihy. Originální televizní verze, kterou jsem pro knihu hodně šířil, byla původně míněna jako žert na první duben. Kvůli problémům se zařazením do programu se vysílání spozdilo. Pořad způsobil u veřejnosti takové pozdvižení proto, že ho diváci odmítli přijmout jako fikci. Původně jsem vycházel z předpokladu, že základní premisa je příliš nesmyslná, aby ji někdo mohl považovat za skutečnost. V případě knihy jsem vzhledem ke způsobu prezentování tématu s touto možností už vůbec nepočítal. Hned po jejím vydání mi však došlo, jak jsem se mýlil. Skutečně mě obrovské množství dopisů ze všech koutů světa, mnoho z nich z pera mimořádně inteligentních osobností na předních pozicích přesvědčili, že jsem náhodou musel narazit na úzkostlivě utajované pravdy. Důkazy, které mi mnozí z těchto pisatelů dodali, mě inspirovaly k napsání seriózního a zcela reálného pokračování. Bohužel krabice, v níž byla větší část zmíněné korespondence, záhadně zmizela, a to spolu s dalšími předměty. To se stalo, když jsem se o čtyři roky později přestěhoval z Londýna do australského Sydney a nakonec na Nový Zéland. Mám důvod předpokládat, že můj telefon byl po určitou dobu po vydání knihy Alternativa 3 odposloucháván. Podle názoru známých, kteří mají v těchto věcech zkušenosti, jsou jisté tajné služby přesvědčeny, že toho vím příliš mnoho. Sečteno a potaženo je tedy kniha skutečně románem zakládajícím se na faktech. Mezitím jsem však dospěl k názoru, že jsem se neúmyslně hodně přiblížil k tajné pravdě. Lze dokonce slyšet domněnku, že celá alternativa 3 je úmyslná dezinformace, aby se toto více než ošemetné téma od počátku zdiskreditovalo. Strategie, kterou někteří tuší i ze zesměšňováním existence UFO. Jim Kate věnuje zvláštní pozornost dialogu mezi řídící stanicí a Armstrongem, který rádi citují ufologové. Původně o něm neměl valné mínění, protože se zakládal jenom na výpovědi Otto Bindera, používajícího společně s bratrem Edwardem ze science fiction dobře známý autorský pseudonym Eando Binder. Vzhledem k dalším informacím k ním patřil i názor slavného badatele v oblasti UFO Timothy Gouda a informace z příslušných kongresů. Začal Kite uvažovat jinak. Zvláště ho ovlivnila výpověď jednoho profesora, jehož jméno neznal. Ten tvrdí, že si vzpomíná na rozhovor s Neilem Armstrongem na sympóziu NASA, který probíhal asi takto. Profesor, co se skutečně stalo tam venku vedle Apollo 11. Armstrong. Bylo to neuvěřitelné. Přirozeně jsme vždycky věděli, že ta možnost existuje. Skutečnost je, že jsme předtím byli dokonce varováni. Nikdy nikdo nepochyboval o možnosti vesmírné stanice nebo města na měsíci. Profesor, co myslíte tím, že jste byli předtím varováni? Armstrong. Nemohu uvést žádné podrobnosti, pouze to, že jejich lodi mají nad našimi obrovskou převahu a to jak pokud jde o velikost, tak technologii. Člověče ty byly obrovské a hrozivé. Ne, ohledně vesmírné stanice není o čem pochybovat. Profesor. Ale NASA provedla po Apollo 11 i další mise. Armstrong. Přirozeně NASA měla v té době přesnou koncepci a nemohla si dovolit na Zemi žádnou paniku. Ale bylo to vždy hodně rychlé a zase honem zpátky. Příliš nás nepřekvapuje, že Timothy Goodovi Armstrong přítomnost cizích objektů na měsíci popřel. Pro žádný podobný rozhovor mezi Zemí a měsícem neexistovaly dlouho žádné důkazy, Kromě binderových slov a jejich potvrzení z úst Morice Chateléna, bývalého šéfa NASA pro komunikaci a zároveň jednoho z designérů vesmírné lodi Apollo, který se v tomto smyslu vyslovil v jednom intervju v roce 1979. Chatlén byl přesvědčen, že jde o velice rozsáhlou a komplexní kampaň na utajení UFO o kosmickou aféru Watergate. Zdá se, že se mezi tím vynořily další detaily. Televize připouští kamufláž. V lednu 1997 vysílala tesinská televize TSI, televizní kanál italsky hovořícího Švýcarska, skvělý čtyřdílný dokument z produkce renomovaného tesinského televizního žurnalisty Guida Ferrariho. Na tento pořad navazoval přímý přenos diskuze ze studia TSI, již se účastnili příslušní vědci, mezi jinými také doktor Dino Dini z Itálie, dlouholetý spolupracovník NASA. Nakonec debaty zařadila televize filmový snímek přistání Apollo 11, který byl údajně nesestříhaný. Je vidět, jak Neil Armstrong vstupuje na měsíc a je slyšet něco neuvěřitelného. V překladu zaznělo asi toto: Armstrong, jenž právě vystoupil. Co je to? Máte proto nějaké vysvětlení? Domovská stanice Houston: Máme, nevzrušujte se, držte se programu. Armstrong: Člověče, to je tedy něco, je to fantastické. Nikdy byste si to neuměli představit. Domovská stanice Houston. Roger. Víme o tom. Jděte jiným směrem. Vraťte se jiným směrem. Armstrong. Dobře. Je to něco opravdu fantastického. Ach bože, co to je? Co to je? Domovská stanice Houston. Změňte frekvenci. Jděte na tango. Tango. Armstrong. Jen tady nějaký druh života, teď. Domovská stanice Houston, Roger, komunikace. Bravo tango, bravo tango, mluvte na Jezebel, mluvte na Jezebel. Armstrong, ale to je neuvěřitelné. Potom byla frekvence zřejmě změněna. Po odvysílání tohoto rozhovoru se moderátor zeptal doktora Dinyho bez okolků. Pane Dini, vy jste pracoval ve spravodajských službách NASA. Ptám se vás: proč NASA odstranila to, co bylo řečeno z oficiální verze, která obešla svět? Proč to bylo vymazáno? Ke všeobecnému údivu se doktor D. neutekl k obvyklým výmluvám, ani všechno nepopřel, ale odpověděl: Bylo to vymazáno, protože film obsahoval příliš mnoho věcí. Patřících k slavné Blue Book, tedy Modré knize. Ta měla být publikována, ale nakonec z toho sešlo. To, co viděl Armstrong, bylo reálné, protože všude tam, kde zavládne zmatek, ve válce v Perském zálivu, v poslední válce, prostě všude, kde propukne chaos, se objevují tyhle létající kotouče. Pocházejí ze stanic ležících blízko země. Bylo to tedy správné a museli jsme to udělat. Moderátor. Myslíte, že jste to museli vymazat? Doktor Dini. Ano, museli jsme to vymazat. Moderátor. To, co bylo řečeno, jste přece slyšel. Co viděl Armstrong? Co to bylo? Doktor Dini. Viděl objekty, které se pohybovaly v jejich stopách, kosmické lodi, které následovaly Apollo moderátor. Také živé bytosti? Doktor Dini. Ano, také živé bytosti. Lodě Apollo sledovaly jiné kosmické lodi. To je skutečnost, kterou dosvědčily různé expedice. Na otázku moderátora, zda byli na měsíci také mimozemšťané, doktor Dini odpověděl. Ano, na měsíci byly také živé bytosti. Pocházejí ze základen ležících hodně blízko země. Odpočítávají se nám již poslední sekundy. O jmenovaných třech alternativách bylo již zveřejněno dost a dost nesmyslů, zvláště o té třetí. Přesto bychom neměli nad vším a priori mávnout rukou. Rozkřiklo se totiž. Co připomíná kousky skládanky jednotlivých alternativ, zvláště té třetí. A to od tajných programů na přeměnu společnosti až k implantaci umělých vzpomínek. Nepříjemné představy, kterým jsem věnoval pozornost již v knihách, zázračné skutečnosti a kdo ovládá svět. Mnozí naprosto seriózní badatelé jsou přesvědčeni, že něco srovnatelného s alternativou 3 by existovat mohlo. Důvody pro tuto domněnku existovaly již před více než 20 lety a dnes jsou ještě více opodstatněné než tenkrát. Vzhledem k urychlení negativního vývoje na zotročené zemi se ti, kteří už ztratili téměř všechny iluze, domnívají, že paralelně s předpokládanou pravou alternativou 3. Probíhají programy na apatizování a znechucování mas, na vyvolávání krizí a rozšíření vrstev lidí odkázaných na sociální podporu, případně jiné programy zaměřené na snížení počtu zdatných občanů představujících překážku pro čísi plány. Zároveň s nad cílem i zbrždění nárůstu populace. Který se sice v posledních letech trochu zmírnil, ale přesto je stále obrovský. Tu a tam veřejně diskutovaný časový plán se přirozeně nedá dodržet, ale průvodní opatření by snad mohla na pomoci k dosažení daných cílů v přiměřené době. Určitá skupina rešeršerů se domnívá, že odhalila tajný plán, v němž lze s trochou bujnější fantazí vidět taková průvodní opatření. Lidově řečeno jde o vymývání mozku schopným občanům, o AIDS nebo něco ještě horšího pro ty ostatní. Tím jsme se opět dostali k dohadům o alternativě 3, autora Leslieho Vodkince, že by fikce snad mohla čirou náhodou odpovídat utajované pravdě. Aids, pátý apokalyptický jezdec. Nový mor z laboratoře. Pokrok v medicíně zničí lidstvo kvůli přelidnění, pokud ruku v ruce s ním nepůjde kontrola populace. Theodor Billroth 1829 až 1894 Zakladatel slavné vídeňské školy chirurgie poslední části seriálu CDF Planeta života nazvaném Kvo člověče vysvětlil Denis Meadows, že kolem roku 2030, až země už nebude moci uživit obrovské množství lidí, příroda zredukuje jejich množství na únosnou míru. Co to znamená, si možná lze představit, možná také ne. Jedno se ale zdá být jisté. Ať už si na kontrolu populace vymyslíme cokoliv, ať to bude sebe více odporovat lidskosti, příroda zasáhne ještě mnohem brutálněji. Možná, že takové radikální regulátory obyvatelstva dokonce již zasáhly. Nejen cynikové a vizionáři, předpovídající konec světa, rezignovaně připouštějí, že pouze novodobý mor může zabránit zániku lidstva z důvodu vlastního přemnožení. Skeptici k tomu dodávají, a už je tady. Vzhledem k současnému počtu 15 až 18 tisíc nově nakažených denně, před třemi lety to bylo teprve 6 tisíc lidí denně, lze ztrátu imunity AIDS pravděpodobně skutečně považovat za mor 20. století. A pro pomor. Ti, kteří jsou přesvědčeni o existenci spiknutí, vidí jeden z příkladů důkazů i možnosti mutovaného genu chránícího před AIDS. Předpokládají, že tento gen zanechali středověké morové epidemie v Evropanech, kteří přežili, a v jejich potomcích. K ním se samozřejmě řadí i američané bílé pleti. Afričané a Aziaté podle nich takový gen na přežití AIDS nemají. To by mohlo vysvětlovat, proč při nejmenším každý desátý člověk s evropským původem je zcela nebo částečně imunní proti AIDS a zároveň to legitimizovalo činnost elitářů snažících se o regulaci obyvatelstva. Pokud o tom již déle vědí, což se nedá vyloučit. Šíření AIDS na přelomu 20. století lze každopádně porovnat jen s požárem buše globálních rozměrů, šířících se rychlostí viru. Podle studie, které používají obvyklý multiplikátor 100 na každý známý příklad onemocnění, dosahuje počet nakažených HIV v Africe asi 300 milionů, v USA skoro 10 milionů. AIDS zasáhl Afriku již do té míry, že fotografie ze satelitu ukazují, jak v pásu AIDS opět začaly růst tropické lesy. Jeden lékař z hlavního ugandského pracoviště specializujícího se na AIDS-PRI řekl: Každá osoba starší 16 let je již odepsaná. Soustředěná pozornost je údajně věnována osvětě mladých v naději, že zbude dost lidí, aby dokázali udržet svou zemi nějak při životě. Zatímco převážná část vědců zoufale hledá možnost, jak bojovat proti zeštíhlující smrti, jak se v Africe začalo aj říkat, jiná malá část vědecké obce prý zasela AIDS do světa. O této možnosti se potichu uvažovalo už řadu let, v poslední době se však o ní hovoří stále hlasitěji. Morbidní fakta Již v 80. letech 20. století způsobil emeritní přírodovědec z Humboldtovy univerzity, profesor Dr. Segal, celosvětový rozruch odvážným tvrzením, že AIDS byl vyvinut jako biologická zbraně. Má přitom jít o skřížení viru Maedy Visna, který napadá ovce, a viru HL23, jenž u člověka způsobuje otoky lymfatických žláz. Nový virus byl podle něj vyroben v laboratoři a vyzkoušen na amerických vězních ve Fort Detricku. Po jejich propuštění experimentátoři ztratili nadlivem kontrolu, protože ho vzhledem k dlouhé inkubační době považovali za omyl. Pentagon tehdy tuto teorii označil za komunistickou propagandu, i když ve východo-německém tisku o ní neproniklo na veřejnost téměř nic. Starý profesor z Leipziger Stráze v tehdejším východním Berlíně není jediný, kdo počítá s možností záměrné kombinace retrovirů pro výrobu AIDS. Doktor Segal tvrdí, že sám dokáže nechat tento proces proběhnout během několika málo týdnů. Při představě, že by nový mor, který má v současné době ve své moci miliony lidí a nezadržitelně se šíří, mohl spatřit světlo světa v chemické laboratoři, nám přirozeně naskakuje husí kůže. Pokud se však nad ní zamyslíte, najednou opět narazíte na Alduxe Huxleyho, který nejenže veřejně propagoval eugeniku, aniž by tím jakoli utrpěla jeho pověst, ale k problému přelidnění již ve 30. letech 20. století řekl, pokud se tento problém populační exploze nevyřeší, Budou neřešitelné i všechny ostatní problémy. Snad právě zde lze vidět motiv pro jeho dílo a náklonnost k drogám. Jak se zdá, dají se najít ještě další kamínky mozaiky. V memorandu národní bezpečnosti MSN 200, které bylo zveřejněno v roce 1990, aniž způsobilo velký rozruch, se údajně můžeme dočíst. Redukce obyvatelstva v těchto státech, třetího světa se rozumí, představuje záležitost životní důležitosti pro americkou národní bezpečnost. Příznivci spiknutí přitom okamžitě myslí na AIDS a na stále znovu se objevující tvrzení, že zdrojem ztráty imunity nejsou opice, ale americké laboratoře. K tomu uveďme zdánlivě okrajový detail, který skeptici považují za velice pozoruhodný. Subtyp B nemoci AIDS se vyskytuje v civilizovaném světě. Nakazit se lze, jak je známo krví, i při sexu. Subtyp E řádí ve třetím světě a v Ázii. Přenáší se buněčnou infekcí sliznicemi, a je proto pětsetkrát na nakažlivější než civilizační typ B. V knize Zázračné skutečnosti se zmiňují o důvodech, kvůli nímž jeden odborník začal pochybovat o oficiální verzi původu AIDS. Ta tvrdí, že se náhledal do pohybu 3 miliardy let starý retrovirus. Jako na potvrzení se vynořil 30 let starý případ AIDS. Když šlo o virus HIV, identický s kmenem, jež se začal šířit v 80. letech. Hrubé porušení nejvyššího zákona virů mutují každý den. Američtí rešeršeři tvrdí, že objevili něco neuvěřitelného. Podle záznamů Výboru amerického kongresu pro příděly financí, Prý požadovali zástupci oddělení pro biologickou válku na americké ministerstvu obrany v roce 1969 10 milionů dolarů na výrobu organismů, které selektivně narušují imunitní systém. V záznamech jsou údajně formulace jako tato. Během příštích pěti až deseti let bude pravděpodobně možné vyrobit nový typ nakažlivého mikroorganismu, který se v určitých důležitých aspektech liší od každého známého původce nemoci. Tím nejvýznamnějším je skutečnost, že možná bude odolný proti imunizaci a léčbě, které nám pomáhají uchránit se alespoň relativně před nemocemi. Požadované finanční prostředky prý byly schváleny, aby tak nevznikla biologická mezera v porovnání se Sovětským svazem který se snad také snaží o něco podobného. V této souvislosti si kdo vzpomíná na slova pracovníka ministerstva obrany Douglasa Fajta, který v roce 1986 pronesl před americkým stálým výborem pro informace. Fait se prý vyjádřil v tom smyslu, že technika vývoje drog podle návrhu designérů, Nyní umožní výrobu na míru šitých umělých virů, které budou selektivně napadat specifické geny jasně definovaných skupin obyvatelstva. Lepší biologická zbraně neexistuje. Poslední bílá vláda Jižní Afriky přiznala ve výpovědích před Komisí pravdy, že se zajímala o vývoj a koupi takové genetické etnobomby. Která by znamenala konečné řešení problému s obyvatelstvem tmavé pleti. Věda však tehdy nebyla ještě tak daleko. A co dnes? Smrtelnému věru na stopě V článku Nemoci podle návrhu AIDS jako biologická a psychologická zbraň konstatuje autor Wave Forest. Že epidemie AIDS propukla ve třech amerických městech v organizovaných skupinách homosexuálů a teprve potom byla hlášena i z jiných oblastí světa. Proto je podle jeho mínění z epidemiologického hlediska nemožné, aby se tento mor začal šířit do Ameriky z Haiti a Afriky, jak tvrdí oficiální verze. Není jediný, kdo zastává tento názor. Praktický lékař dr. Robert Sträker z Los Angeles je jedním z nejvážnějších zastánců teze umělého viru HIV. Jeho jméno se objevuje hned v několika pramenech. On sám byl konfrontován s problematikou s náhodou. V roce 1983 začal spolu s bratrem Tedem, advokátem, pracovat na plánu hromadné statistiky pojištění pro jednu velkou jihoafrickou banku. Protože v té době neměl nikdo tušení, jakým nákladovým faktorem se stane AIDS, věnovali doktor Štreker i jeho bratr tomuto novému moru lidsta zvláštní pozornost. Při svých analýzách došli k závěru, že tady něco nehraje. Podle jejich názoru nepochází virus z afrického pralesa ani od opic. V jedné přednášce se doktor Šterke vyslovil v tom smyslu, že není možné, aby opice kousla nějakého domorodce a mžiku se v Africe objevilo 100 000 případů. Lidé a opice spolu už do té doby žili po tisícletí a žádná infekce se mezi nimi nerozšířila. Přednášející poukázal na to, že geny viru HIV se nevyskytují ani u opice, ani u člověka. Pokud by se smíchal genetický materiál ze šimpanzů, goril a jiných opic s genem Homo sapiens, virus HIV by se nezískal. Možné by to však bylo za použití retroviru ovcí a hovězího dobytka. Doktor Segal měl podobný názor. Retro znamená přítomnost enzymu s označením reverzní transkriptáza. Umožňuje viru, aby v buňce, kdy už do ní jednou pronikne, přepsal genetický materiál, což vede k produkci nových virů. Po menší korekci nebo troše kombinování může virus překonat bariéry mezi druhy, to jest třeba mezi člověkem a hovězím dobytkem. Podle názoru odborníků by to představovalo ideální biologickou zbraň, která by se dala zaměřit na přesný cíl, to jest na určitá etnika. Doktor Štreker v přednášce kritizoval střediska pro kontrolu nemocí CDC v Atlantě ve státě Georgia, jež jsou pověřena bojem proti AIDS. Jsou to přece právě tato zařízení, která pod dřívějším názvem Úřad pro péči o zdraví americké veřejnosti po desítky let prováděla pokusy na lidech, za něž by mohla být podle doktora Štejkera pranířována v lékařské literatuře. V jedné přednášce vyzval posluchače, aby stejně jako on a jeho spolupracovníci zkoumali vědecké lékařské články. On sám se dostal celé věci na stopu právě touto jednoduchou metodou. Potom, co lapidárně žádal: Dejte nám všechny podklady o viru hovězího dobytka Vysna. Dostal podklady o viru Krav, který měl přesně tutéž formu jako HIV, přesně tutéž molekulovou hmotnost, do jisté míry přesně tutéž genetickou strukturu a přesně tutéž závislost na hoščíku což se u této kategorie původců nemocí vyskytuje relativně zřídka. Virus měl navíc i skoro stejnou schopnost jako HIV selektivně ničit buňky T imunitního systému. Přesto však prý takový virus vůbec neexistuje. Podle doktora Štrekera boha pustá lež. Doktor Štrekr míní, že infekce AIDS v Africe která bude podle jeho názoru znamenat velkoplošné vyhlazení obyvatelstva. První příznaky jsou už teď nepřehlednutelné. Nemohla vzniknout v jednom bodě, ale byla mezi obyvatele doslova zanesena hromadným očkováním. V přednášce, kterou pronesl 25. května 1990 v kalifornské Santa Barbaře, Poukázal na titulní článek v London Times z 11. května 1987. Ten se jmenoval očkování proti neštovicím způsobilo AIDS a upozorňoval na to, že právě v těchto oblastech, které jsou nejvíce sužovány virem AIDS, prováděla Světová organizace pro zdraví VHO v 70. letech hromadné očkování proti neštovicím. No, co k tomu říct? Je nesporné, že v USA se AIDS počátku vyskytoval u naprosto specifické skupiny obyvatelstva, a to u bílých homosexuálů mužského pohlaví ve věku od 20 do 40 let, kteří žili ve zcela určitých městech. Byly to právě New York, San Francisco, Los Angeles, Chicago a St. Louis. V roce 1978 se objevil v New Yorku, v roce 80 v San Francisku. Podle autora článku jde přesně o ty oblasti, v nichž probíhal výzkum očkování proti hepatitidě B. V roce 1978 bylo v New Yorku očkováno přes tisíc homosexuálů. O dva měsíce později přišla první oficiální diagnóza případu AIDS. V roce 1981 onemocnilo AIDS 25 až 50 očkovaných homosexuálů. Další čísla o podílu nemocných na původní očkovací studii nejsou dostupná. Pokud AIDS pochází z Haiti, tuto otázku si kladou mnozí lidé, jak to, že zůstali ušetření homosexuálové z rovněž nemalých komunit v New Orleans, Miami nebo Houstonu, kteří cestovali na Haiti stejně jako homosexuálové z New Yorku nebo San Francisca? O oficiální verzi, že AIDS zanesl do Ameriky jeden Stewart, nemá doktor Stecker ani jiní odborníci valné mínění. V tom případě by se nemoc musela objevit nejprve ve městech, do níž tato linka létala. Tak tomu však podle Štrejkera nebylo. Ještě významnější mu připadá skutečnost, že na činnost tohoto stevarda údajně dohlíželo středisko pro kontrolu nemocí CDC. Tak se nabízí otázka, proč onen federální úřad, jehož úkolem je zabraňovat šíření nemocí, nechá beze všeho posvětě letat osobu, o níž se vědělo, že je nositelem smrtelně nebezpečného a nakažlivého viru. Svůj výklad korunoval Strecker upozorněním na práce Royala Ramonda Rifeho v oblasti elektromagnetického lékařství. Podle Rifeho teorie, kterou zastává i Strecker, mohou být totiž viry a bakterie zničeny jen půlzním elektromagnetickým zářením. Z toho vyplývá, že proti HIV a podobným virům nelze bojovat léky, ale nějakým tajným prostředkem to pravděpodobně možné je. Ideálnější filtr pro selekci lidstva si sotva dokážeme představit. Podobné věci se podle rešeršérů typu doktora Šterka odehrávají ve většině vyspělých průmyslových národů světa. V zájmu korektnosti je třeba uvést, že doktor Šterke předpokládá de facto strategie hromadného ničení, včetně vědomého odchýlení radioaktivního záření z jaderných elektráren aby se tak vyvolalo onemocnění rakovinou. Přitom připomíná pokusy na nic netušícím obyvatelstvu i hrozivé programy na změnu vědomí MK. Jakmile začal doktor Strecker veřejně hovořit o svých teoriích, byl okamžitě považován za sovětského agenta a obvinován z rozšiřování dezinformací. Posléze ho postihly zvláštní rány osudu. Ani na tyto skutečnosti nesmíme zapomenout. 11. srpna 1988 byl jeho bratr Ted nalezen mrtev ve Springfieldském bytě ve státě Missouri. Sebevražda rážkou, puškou 22. V noci před sebevraždou, v uvozovkách sebevraždou, Ted ještě v nejlepší pohodě vyprávil Bertu Robertu Štrekerovi o nejnovějším vývoji, který mu zase dal naději. V září téhož roku spáchal jeden poslanec kongresu sebevraždu heroinem a kokainem. Patřil k těm málo politikům, kteří podporovali tezi doktora Štejkera a veřejně se k ní hlásili. Více k problematice AIDS lze nalézt v mých knihách zázračné skutečnosti, kdo ovládá svět a ve zcela nové knize Budoucnost jako past a jako šance. Žít a přežít v třetím tisíciletí. Hrůzostrašná skládanka. Aniž bychom se o to snažili, opět se dostáváme k temné alternativě 3. Ti, kteří dávají lidskému životu na Zemi málo šancí, mají potřebné mocenské prostředky a jsou dostatečně bezohlední, opustí svět před globálním krachem. Odstěhují se jinam, kde si vybudují novou společnost. Samozřejmě s veškerým komfortem. Nemusí to být přímo na Měsíc nebo Mars, ale třeba do vesmírných měst, což by mohly být obrovské cylindry, upevněné na lagrangeových bodech slunečním systému, kde se vzájemně kompenzují gravitační síly. Taková vesmírná města se plánovala již v 60. letech, dnes je však jejich konstrukce mnohem promyšlenější a představuje součást pevného plánu pro příští tisíciletí. V poslední době se začalo šířit podezření, že mezinárodní vesmírná stanice ISS, která se právě konstruuje, by mohla představovat součást velkého projektu odrazový můstek pro elitu kolonistů k jejich utajované definitivní destinaci. Odtamtud by potom čistili zemi zabijáckými viry, aby mohla být znovu obydlena. To si myslí určitá skupina rešeršérů. Jiní se domnívají, že takové programy na redukci obyvatelstva již probíhají. Známe příslušné spekulace. Aby elity připravující se na vycestování měly na svůj odchod potřebný čas. Tempo rozmnožování údajně rozumem obdařeného člověka je totiž hodně zběsilé a spolu se stejně málo usměrňovaným hospodářským růstem značnou měrou přispívá ke zničení ekosféry. Temné mocnosti, které si to uvědomují, prý nastavili výhybky tak, že budoucnost by měla vypadat jako v nejděsivějším snu. Kdo nebude patřit k vyvoleným, kteří znají tajný způsob ochrany proti epidemii, například rifovy elektromagnetické pulzy, se stane její obětí. Sotva si lze představit nehumánější plán, a to jen proto, aby se zabránilo alespoň buněčné jádro lidstva a tím i jeho druh. Zvláště velcí fantastové jsou přesvědčeni, že se tohoto příšerného dlouhodobého plánu účastní spolhráči, kteří nepocházejí z této země. Bytosti, kterým je snad známo něco jako kosmický princip. Ten by mohl znít přibližně takto. Všechny inteligentní životní formy opustí svou kolébku. Kolébka se však přesto zničí. S umělými vzpomínkami to může být také naopak: že totiž podivné pozemské vzpomínky mají v nutném případě zbavit věrohodnosti vzpomínky mimozemské, protože do nebe volající machinace CIA sotva ještě někoho zvlášť přesvědčí. Jak ukazují výzkumy veřejného mínění, je průměrný Američan přesvědčen o vládních spiknutích nejrůznějšího druhu a bez tak počítá s nejhorším hlavní spiknutí stojící v zákulisí dění, tím si je jisto stále více amerických občanů, je spiknutí UFO. Má zcela klasickou formu, to znamená, že existují kontakty mezi vládními místy a mimozemšťany, nebo Pentagon při nejmenším ví, že naše země odedávna mývá čas od času návštěvu. Stručně řečeno, máme na výběr řadu variant spiknutí. Ta nejkomplexnější dokonce představuje kombinaci pozemské a mimozemské složky. Co si máme o tom všem myslet? Kdo má asi pravdu? I když budeme formulovat svůj názor velmi opatrně, musíme se odvážit smělého kroku. Zabývat se možností mimozemských, to je extraterrestických aspektů. Přirozeně sotva dokážeme odpovědět na to, Zda kolem naší planety krouží ufóni v létajících talířích, či zda maskovaní mimozemšťané žijí mezi námi a řídí svět. To lze však hledat a skutečně i najít, to jsou stopy jejich činnosti.